2. Předmluva. Silmarillion, který nyní vychází 4 roky po autorově smrti, je vyprávění o starých časech neboli prvním věku světa. V Pánu prstenů se líčily velké události na konci 3. věku, ale příběhy Silmarillionu jsou legendy pocházející z mnohem vzdálenější minulosti, kdy Morgoth, první temný pán, sídlil ve Středozemi a vznešení elfové s ním vedli válku o znovu nabití Silmarillů. Silmarillion však nejen líčí události z dob mnohem ranějších než Pán prstenů, je také ve všech podstatných rysech svého pojetí mnohem ranějším dílem. Existoval vlastně již před půl stoletím, i když se tehdy nejmenoval Silmarillion, a v opotřebovaných zápisnících, jež sahají až k roku 1917, lze dosud číst nejranější, často chvatně tužkou zapsané verze ústředních příběhů mytologie. Nikdy však nebyl uveřejněn, ačkoliv určité náznaky jeho obsahu bylo možno načerpat z Pána prstenů. A otec jej za celý svůj dlouhý život nikdy neopustil a nepřestal na něm pracovat ani v posledních letech. Během celé té doby Silmarillion, chápaný jako velká soustava vyprávění, prošel nemnoha radikálními změnami. Již dávno se stal ustálenou tradicí a podkladem pozdějších spisů. Ovšem zdaleka to nebyl ustálený text a nezůstal nezměněn ani v jistých základních myšlenkách o povaze světa, který zobrazuje, zatímco tytéž legendy byly časem převyprávěny v delších a kratších podobách a různými styly. Jak roky plynuly, změny a varianty, jak v podrobnostech, tak v širších perspektivách, začaly být tak složité, tak vše prostupující a tak mnohovrstevnaté, že se konečná a definitivní verze zdála nedosažitelná. Navíc se staré legendy, staré nyní nejen pro svůj původ v dalekém 1. věku, ale i v kontextu otcova života, staly nositelem a depozitářem jeho nejhlubších úvah. V jeho pozdějších spisech ustupovaly mytologie a poezie jeho teologickým a filozofickým zájmům, z toho vyplynula nesourodost tónu. Při otcově úmrtí se stalo mým úkolem, abych se pokusil uvést dílo do zveřejnitelné podoby. Bylo mi jasné, že pokoušet se v jediné knize předložit rozmanitost těch materiálů, ukázat Silmarillion pravdivě jako pokračující a vyvíjející se tvoření, táhnoucí se přes víc než půl století, by ve skutečnosti vedlo jen k zmatku a potlačení toho, co je podstatné. Proto jsem si stanovil úkol vypracovat jediný text, vybrat a uspořádat jej tak, aby podle mé představy vzniklo co nejsouvislejší a vnitřně nejdůslednější vyprávění. Zvláštní těžkosti při této práci způsobily závěrečné kapitoly od smrti Túrina Turambara, jelikož zůstaly mnoho let nezměněny a v některých ohledech byly ve vážném nesouladu s vyspělejšími koncepcemi v jiných částech knihy. Úplnou důslednost, ať v rámci samotného Silmarillionu nebo mezi Silmarillionem a jinými publikovanými spisy mého otce, nelze hledat a bylo by jí možno dosáhnout, pokud vůbec, jedině za vysokou a zbytečnou cenu. Otec pojímal navíc Silmarillion jako kompilaci shrnující vyprávění složené dlouho po událostech z velmi rozličných pramenů, básní, letopisů a ústních pověstí, které přežily ve věkovité tradici. A toto pojetí má vlastně obdobu v historii knihy samotné, protože za ní opravdu stojí mnoho ranější prózy a poezie a je do jisté míry skutečně a nejen teoreticky shrnutím. Tomu lze připsat různící se tempo vyprávění a množství podrobností v jednotlivých částech, ku příkladu protiklad přesných vzpomínek na místo a motivaci v legendě o Túrinu Turambarovi vedle vznešeného a vzdáleného líčení konce 1. věku, kdy byly rozbořeny Thangorodrim a svržen Morgoth. Také některé rozdíly v tónu a popisu, některé nejasnosti a tu a tam jistý nedostatek soudržnosti. Například
Ve Valakventě musíme předpokládat, že sice obsahuje mnohé, co pochází z nejranějších dnů Eldar ve Valinoru, ale byla v pozdějších dobách přepracována. Tak se vysvětlí její stálé posuny v čase a nazírání, to, že se božské mocnosti v jednu chvíli zdají ve světě přítomné a činné a v zápětí vzdálené jako zaniklý řád známý jen ze vzpomínek. Přestože se kniha nutně jmenuje Silmarillion, neobsahuje jen Quentu Silmarillion, neboli vlastní Silmarillion, ale i 4 jiná krátká dílka. Ainulindale a Valakventa, které jsou umístěny na začátek, opravdu úzce souvisí se Silmarillionem, ale Akalabeth a o prstenech moci, které stojí na konci, jsou, to je nutno zdůraznit, úplně samostatné a nezávislé. Jsou zahrnuty podle výslovného záměru mého otce a tím, že tu jsou, je předložena celá historie od hudby Ainur, jíž svět začal, po odjezd těch, kteří nesli prsteny z přístavů Midlondu na konci 3. věku. Počet jmen, která se v knize vyskytují, je velmi velký a opatřil jsem proto úplný rejstřík, ale počet osob, elfů a lidí, které hrají důležitou roli ve vyprávění o 1. věku, je mnohem menší a všechna se najdou v genealogických tabulkách. Navíc jsem opatřil tabulku uvádějící dosti složité pojmenování různých elfských národů, poznámku o výslovnosti elfských jmen a seznam některých hlavních složek těchto jmen a také mapu. Stojí za zmínku, že velké pohoří na východě, Eret Luin neboli Eret Lindon, Modré hory, se objevuje na nejzápadnějším konci mapy v Pánu prstenů. Dále jsem knihu nezatěžoval žádným komentářem ani poznámkami. Existuje ještě bohatství nezveřejněných spisů mého otce o 3 věcích, spisů výpravných, jazykovědných, historických a filozofických a doufám, že se později ukáže možným něco z nich vydat. Při obtížném a nejistém úkolu přípravy textu knihy mi velmi pomohl Guy Kay, který se mnou pracoval v letech 1974 až 1975. Christopher Tolkien. Tři. Ainulindale. Ainulindale, hudba Ainur. Byl Eru jediný, který se v Ardě nazývá Ilúvatar, a nejdříve udělal Ainur, svaté,
kteří byli potomstvem jeho myšlenky a byli s ním dříve, než bylo vytvořeno cokoliv jiného. A mluvil k nim, předkládal jim hudební témata a oni před ním zpívali a on byl rád. Dlouho však zpívali každý sám nebo jen několik spolu, zatímco ostatní naslouchali. Každý totiž chápal jen tu část Ilúvatarovy mysli, ze které vzešel, a v porozumění bratrům rostli jen pomalu. Avšak tím, jak naslouchali, docházeli k stále hlubšímu porozumění a přibývalo jednohlasnosti a souzvuku. A stalo se, že Ilúvatar svolal všechny Ainur a vyjevil jim mocné téma. Rozvinul před nimi věci větší a podivuhodnější, než dosud zjevil, a sláva počátku tohoto tématu a nádhera jeho konce Ainur ohromila, takže se sklonili před Ilúvatarem a mlčeli. Potom jim Ilúvatar řekl: Chci, abyste nyní na téma, které jsem vám vyjevil, v souzvuku spolu hráli velkou hudbu. A protože jsem vás zažehl nehynoucím plamenem, ukážete své síly v tom, jak to téma zkrášlíte, každý svými vlastními myšlenkami a nápady, bude-li chtít. Já však budu sedět a naslouchat a budu rád, že skrze vás procitla v písni velká krása. Pak začaly hlasy Ainur, podobné harfám a loutnám, píšťalám a trubkám, violám a varhanám a podobné nespočetným sborům zpívajícím slovy, stvárňovat Ilúvatarovo téma ve velkou hudbu. A vzlétl zvuk nekonečných proměnlivých melodií, utkaný v souzvuk, který v hloubkách i výškách překračoval hranice slyšitelnosti. A Ilúvatarovy příbytky se naplnily, až přetékaly, a hudba a ozvěna hudby vycházely do prázdna a ono nebylo prázdné. Už nikdy nehráli Ainur hudbu podobnou této hudbě, ač se říká, že ještě větší budou hrát před Ilúvatarem sbory Ainur a Ilúvatarových dětí, až skončí dny. Pak budou Ilúvatarova témata hrána správně a jakmile budou pronesena, stanou se bytím, protože tehdy všichni plně porozumí jeho záměru ve svém partu a každý pozná porozumění každého. A Ilúvatar dá jejich myšlenkám tajný oheň, protože se mu to bude líbit. Nyní však Ilúvatar seděl a naslouchal a dlouho se mu to zdálo dobré, protože hudba neměla vady. Ale jak se téma rozvíjelo, vstoupilo Melkorovi do srdce, že do něho vplete látku vlastních představ, která neladila s Ilúvatarovým tématem. Snažil se v ní totiž zvětšit moc a slávu partu, který mu byl přidělen. Melkorovi byly mezi Ainur dány největší dary moci a poznání a měl podíl na všech darech svých bratrů. Často chodíval sám do prázdných prostor hledat nehynoucí plamen. Zahořel totiž touhou uvést v bytí vlastní věci. Zdálo se mu, že Ilúvatar o prázdnu vůbec neuvažuje a neměl trpělivost s jeho prázdnotou. Přesto oheň nenašel, protože ten je u Ilúvatara. O samotě však začal pěstovat vlastní myšlenky, nepodobné myšlenkám jeho bratrů. Některé z těchto myšlenek nyní vplétal do své hudby a rázem kolem něho vznikl nelad a mnozí, kteří zpívali blízko něho, propadli z klíčenosti, jejich myšlenky se narušily a jejich hudba zakolísala. Někteří však začali ladit svou hudbu spíš podle něho, než podle myšlenky, kterou měli zprvu. Potom se Melkorův nelad šířil stále dál a melodie, jež bylo předtím slyšet, tonuly v moři bouřlivých zvuků. Ilúvatar však seděl a naslouchal, až se zdálo, že okolo jeho trůnu zuří bouře, jako když temné vody spolu válčí v nekonečné zlobě, která se nechce upokojit. Tu Ilúvatar vstal a Ainur si všimli, že se usmívá. Zvedl levou ruku a uprostřed bouře začalo nové téma, podobné a přece nepodobné předešlému tématu a nabíralo sílu a mělo novou krásu.
Ale Melkorův Nelad se ryčně zvedl a zápolil s ním a opět tu byla válka zvuků, divočejší než předtím, až byli mnozí Ainur zaraženi, přestali zpívat a Melkor získal nadvládu. Pak Ilúvatar opět vstal a Ainur si všimli, že je jeho tvář přísná. Zvedl pravou ruku a hle, uprostřed zmatku vyrostlo třetí téma a nepodobalo se ostatním. Zprvu se totiž zdálo tiché a sladké, jen čeření jemných zvuků v křehkých melodiích, nedalo se však potlačit a nabíralo sílu a hloubku. A nakonec se zdálo, že před Ilúvatarovou stolicí současně postupují dvě hudby a jsou v naprostém rozporu. Jedna byla hluboká, širá a krásná, ale pomalá a prostoupená nezměrným žalem, z něhož hlavně pocházela její krása. Druhá nyní dosáhla vlastní jednoty, byla však hlučná a marná a nekonečně se opakovala. Bylo v ní málo souzvuku, ale spíš vtíravý jednohlas, jako když mnoho trub ryčí pár tónů. A pokoušela se utopit tu první divokostí svého hlasu, ale zdálo se, že ta přejímá její nejvítězoslavnější tóny a vplétá je do svého slavnostního vzorce. Uprostřed tohoto sváru, jímž se otřásaly Ilúvatarovi síně a chvění se rozbíhalo do dosud nepohnutých tich, vstal Ilúvatar potřetí a na jeho tvář bylo strašné pohledět. Tu zvedl obě ruce a jediným akordem, hlubším než propast, vyšším než obloha, pronikavým jako světlo Ilúvatarova oka, hudba skončila. Pak Ilúvatar promluvil a řekl: Mocní jsou Ainur a nejmocnější mezi nimi je Melkor, ale aby on a všichni Ainur věděli, že jsem Ilúvatar, to vše, co jste zpívali, ukáži, abyste viděli, co jste udělali. A ty, Melkore, uvidíš, že nelze hrát žádné téma, které nemá svůj nejhlubší zdroj ve mně a že nikdo nemůže změnit hudbu mě navzdory. Neboť ten, kdo se o to pokusí, se prokáže jen jako můj nástroj k vytvoření ještě podivuhodnějších věcí, jaké si sám vůbec nepředstavoval. Tu dostali Ainur strach a zatím nechápali slova, která jim byla řečena. Melkor byl zahanben a z toho v něm vznikl tajný hněv. Ilúvatar však povstal v nádheře a vyšel z líbezných končin, které vytvořil pro Ainur, a Ainur ho následovali. Ale když přišli do prázdna, Ilúvatar jim řekl: Hle, vaše hudba. A ukázal jim vidinu. Dal jim zrak tam, kde byl předtím jen sluch. A spatřili před sebou zviditelněný nový svět. A ten byl zaokrouhlený v prázdnu a tkvěl v něm, ale nebyl z něho. A jak se dívali a žasli, tento svět počal odvíjet svou historii a zdálo se jim, že žije a roste. A když Ainur nějakou chvíli hleděli a mlčeli, Ilúvatar opět řekl: Hle, vaše hudba, to je váš zpěv a každý z vás tady v útvaru, který vám předkládám, najde obsaženo vše, co jakoby vymyslil nebo doplnil sám. A ty, Melkore, objevíš všechny své tajné myšlenky a postřehneš, že jsou jen částí celku a přispívají k jeho slávě. I mnoho jiného řekl tehdy Ilúvatar Ainur, a protože si pamatují jeho slova a každý zná hudbu, kterou sám hrál, vědí Ainur mnohé, co bylo, je a bude, a jen málo věcí nevidí. Přesto jsou věci, které vidět nemohou ani sami, ani když se spolu radí. Nikomu jinému než sobě totiž Ilúvatar nezjevil všechno, co chystá, a v každém věku vyvstávají věci, které jsou nové a nepředvídané, protože nevyplývají z minulosti. A tak, zatímco se před Ainur odehrávalo toto vidění světa, spatřili, že obsahuje věci, na něž nepomysleli. A s úžasem viděli příchod Ilúvatarových dětí a bylo pro ně připraveno sídlo a pochopili, že právě oni, když pracovali na své hudbě, připravovali pilně toto obydlí, přičemž nevěděli, že má jiný účel než svou vlastní krásu. Ilúvatarovi děti byly totiž počaty jen Ilúvatarem
a přišli s třetím tématem a nebyli v tématu, které předložil na počátku. Nikdo z Ainur neměl účast na jejich vzniku. Proto, když je spatřili, tím víc je milovali jako bytosti jiné než oni sami, cizí a svobodné, v nichž viděli nově zrcadlenou mysl Ilúvatarovu a ještě trochu víc se poučili o jeho moudrosti, jež by byla jinak i před Ainur skryta. Ilúvatarovi děti jsou elfové a lidé, prvorození a nástupci. A uprostřed celé nádhery světa, jeho obrovitých síní a prostor a jeho kroužících ohňů, vyvolil Ilúvatar místo, kde by sídlili v hlubinách času a mezi nespočetnými hvězdami. A toto sídlo se může zdát maličké těm, kdo uvažují jen o majestátu Ainur a ne o jejich strašlivé ostrosti. Jakoby někdo vzal celou plochu Ardy za základ sloupu a zvedal jej, dokud nebude kužel jeho vrcholku ostřejší než jehla, nebo kdo uvažují jen o nezměrné obrovitosti světa, který Ainur stále dotvářejí, a ne o drobnohledné přesnosti, s níž tvarují všechno v něm. Ale když Ainur spatřili toto sídlo ve vidění a spatřili v něm vznikat Ilúvatarovi děti, mnozí z nejmocnějších mezi nimi se upnuli celou svou myslí a touhou k onomu místu. A z nich byl nejpřednější Melkor, stejně jako byl na počátku největší z Ainur, kteří se podíleli na hudbě. A předstíral, zprvu i sám sobě, že tam touží jít a uspořádat všechno pro dobro Ilúvatarových dětí, ovládnout bouřlivý žár a chlad, který vznikl jeho přičiněním. Spíše však toužil podmanit elfy i lidi své vůli a záviděl jim dary, kterými je slíbil obdařit Ilúvatar, a přál si mít poddané, být nazýván pánem a vládnout nad vůlí jiných. Ostatní Ainur však pohlíželi na toto sídlo zasazené do obrovských prostor světa, jemuž elfové říkají Arda, země, a jejich srdce se radovalo ze světla a jejich oči vidoucí mnoho barev se plnily potěšením. Cítili však velký neklid proburácení moře. Pozorovali vítr a vzduch a látky, z nichž byla utvořena Arda, železo, kámen, stříbro, zlato a mnohé hmoty, ale ze všech nejvíce chválili vodu. Eldar říkají, že ve vodě dosud žije ozvěna hudby Ainur více než v jakékoliv jiné látce, která je na této zemi. A mnoho Ilúvatarových dětí stále nenasytně naslouchá hlasům moře, aniž vědí, co vlastně chtějí zaslechnout. K vodě obrátil myšlenky Ainu, jemuž elfové říkají Ulmo, a ten byl Ilúvatarem nejhlouběji zasvěcen do hudby. O vzduchu a větru však nejvíce hloubal Manwë, který je nejušlechtilejší z Ainur. O tkání země přemýšlel Aulë, jemuž dal Ilúvatar dovednost a poznání sotva menší než Melkorovi. Aulého potěšením a pýchou je však tvořivý čin a stvořená věc, ne vlastnictví ani nadvláda, proto dává a neskrblí, je bezstarostný a stále přechází k nějaké nové práci. Ilúvatar promluvil k Ulmovi a řekl: Nevidíš, jak tady v té malé říši v hlubinách času vede Melkor válku s tvým územím? Vymyslel si nesmírný řezavý chlad a přece nezničil krásu tvých pramenů ani tvých čirých tůní. Hle, sníh a krajkové dílo mrazu. Melkor vymyslel bezuzdný žár a oheň a nevysušil tvou touhu ani docela neutlumil hudbu moře. Pohlédni naopak na výšku a slávu oblaků a na proměnlivé mlhy. Poslechni si, jak na zemi padá déšť. A v těchto oblacích si přitahován blíž k Manwëmu, svému příteli, kterého miluješ. Na to Ulmo odpověděl: Vpravdě, voda je nyní krásnější, než si představovalo mé srdce. Vždyť mé tajné myšlenky nevytvořily sněhovou vločku, ani celá má hudba neobsahovala padání deště. Vyhledám Manwëho, abychom on i já věčně hráli melodie pro tvé potěšení. A Manwë a Ulmo byli od počátku spojenci a ve všem nejvěrněji sloužili Ilúvatarovu záměru.
Ale právě když Ulmo mluvil a zatímco Ainur hleděli na toto vidění, bylo odňato a ukryto před jejich zrakem a zdálo se jim, že si v tu chvíli všimli něčeho nového. Tmy, kterou do té doby neznali jinak než v myšlenkách. Zamilovali se však do krásy vidění, zaujal je rozvoj světa, který tam vznikl, a měli ho plnou mysl. Historie totiž nebyla úplná a kruhy času nedoběhly, když bylo vidění odňato. Někteří říkají, že vidění skončilo před naplněním panství lidí a oslábnutím prvorozených. Proto, třeba že hudba obsahuje všechno, Valar zrakem neviděli pozdější věky ani konec světa. Pak nastal mezi Ainur neklid, ale Ilúvatar je zavolal a řekl: Znám touhu vašich myslí, aby to, co jste viděli, opravdu bylo nejen ve vaší myšlence, ale tak, jak jste vy, a přece jinak. Proto říkám Ea, ať ty věci jsou. A vyšlu do prázdna nehynoucí plamen, a ten bude v srdci světa a svět bude. A kdo z vás chce, může do něho sestoupit. A náhle viděli Ainur v dálce světlo jako oblak s živým srdcem plamene a věděli, že to už není jen vidění, ale že Ilúvatar udělal něco nového. Ea, svět, který jest. Tak se stalo, že někteří z Ainur dál přebývali s Ilúvatarem za hranicemi světa, ale jiní, mezi nimi mnozí z největších a nejkrásnějších, se s Ilúvatarem rozloučili a sestoupili do něj. Ale Ilúvatar stanovil tuto podmínku, nebo je to nutnost jejich lásky, že jejich moc bude nadále uzavřena a vázána ve světě, budou v něm provždy, dokud nebude úplný, takže oni jsou jeho životem a on jejich. Proto se jmenují Valar, mocnosti světa. Když však Valar vstoupili do Ea, byli zprvu ohromení a bezradní, protože to bylo, jako když ještě není učiněno nic z toho, co viděli ve vidění. Vše mělo teprve začít, nic nemělo tvar a byla tma. Velká hudba byla totiž jen růstem a rozkvětem myšlenky v bezčasých síních a vidění pouhým předobrazem. Ale nyní vstoupili Valar na počátek času a pochopili, že svět byl jen předstíněn a předspíván a oni jej musí uskutečnit. Tak začaly jejich velké práce v nezměřených a neprozkoumaných pustinách a v nepočítaných a zapomenutých věcích, dokud v hlubinách času a uprostřed obrovitých síní Ea nenastala hodina a místo, kde bylo utvořeno sídlo Ilúvatarových dětí. Hlavní podíl na této práci měli Manwë, Aule a Ulmo, ale od počátku tam byl i Melkor a pletl se do všeho, co se dělalo, aby to pokud možno zvrátil podle svých tužeb a záměrů a zažíhal velké ohně. Proto, když byla ještě země mladá a plná plamene, Melkor po ní zatoužil a řekl ostatním Valar: To bude mé vlastní království a vyhrazuji si je pro sebe. Ale Manwë byl v Ilúvatarově mysli Melkorovým bratrem a byl hlavním nástrojem druhého tématu, které Ilúvatar vzbudil proti Melkorovu neladu. Povolal k sobě mnoho větších i menších duchů a ti sestoupili na pole Ardy a pomáhali Manwëmu, aby Melkor navždy nepřekazil dokonání jejich práce a aby země neuvadla dřív, než rozkvete. A Manwë řekl Melkorovi: Toto království si pro sebe nezabereš. Nemáš na to právo, protože tu mnozí pracovali neméně než ty. A vznikl boj mezi Melkorem a ostatními Valar. A Melkor se pro tu dobu vzdálil do jiných končin a dělal si tam, co chtěl, ale touhu po království Ardy si ze srdce nevykořenil. Nyní na sebe Valar vzali podobu a barvu, a protože byli do světa přitaženi láskou k Ilúvatarovým dětem, v něž doufali, přijali takovou podobu, jakou viděli v Ilúvatarově vidění, až na majestát a nádheru. Jejich podoba navíc vyplývá z jejich znalosti viditelného světa a ne ze světa samotného. Nepotřebují ji jinak, než jak my používáme oblečení,
přičemž můžeme být nazí a naše bytí tím nic nestratí. Proto mohou Valar chodit neoděni, jestliže si to přejí, a ani Eldar je nemohou zřetelně vnímat, přestože jsou přítomni. Ale když se chtějí obléci, někteří Valar na sebe berou mužskou podobu a jiní ženskou. Toto rozdílné zaměření totiž měli od počátku a volba je jen stělesňuje, ale nevytváří, tak jako když se muž od ženy pozná podle šatů, ale nestává se jim tak. Ale podoby, do nichž se velcí oblékají, nejsou vždy podobami králů a královen Ilúvatarových dětí. Někdy se totiž mohou odít vlastní myšlenkou, zviditelněnou v podobě hrůzného majestátu. A Valar k sobě přitáhli mnoho duchů, některé menší, některé téměř tak velké, jako jsou sami, a společně pracovali na uspořádání země a na zkrocení jejich bouří. Pak viděl Melkor, co bylo vykonáno, a že Valar chodí po zemi jako viditelné mocnosti, oděné rouchem světa, krásní a slavní na pohled a blažení, a že se země stává zahradou pro jejich potěšení, neboť její bouře byly potlačeny. Jeho závist tím ještě vzrostla. Přijal také viditelnou podobu, ale jeho rozpoložení a zášť, která v něm hořela, způsobily, že ta podoba byla temná a strašná. A sestoupil na Ardu s mocí a majestátem větším než kdokoliv jiný z Valar, jako hora, která se brodí mořem a hlavu má nad oblaky, je oděna ledem a korunována dýmem a ohněm. A světlo Melkorových očí bylo jako plamen, který spaluje žárem a probodává smrtícím chladem. Tak začala první bitva Valar s Melkorem o panství nad Ardou. O těch bouřích vědí elfové málo. Vždyť to, co je tu oznamováno, pochází od samotných Valar, s nimiž Eldalie rozmlouvali v zemi Valinoru a u nich se poučovali. Ale o válkách před příchodem elfů toho Valar nikdy mnoho nenavyprávěli. Přesto se mezi Eldar vypráví, že Valar se vždy navzdory Melkorovi snažili vládnout zemi a připravovat ji na příchod prvorozených. Budovali pevniny a Melkor je ničil. Hloubili údolí a Melkor je zvedal. Tesali hory a Melkor je bořil. Hloubili moře a Melkor je vyléval. Nic nemohlo mít pokoj ani trvale růst, protože sotva začali Valar nějakou práci, Melkor ji jistě rušil nebo kazil. Přesto nebyla jejich lopota docela marná a třeba, že se nikde a v žádném díle jejich vůle a záměr plně neuskutečnili a vše bylo barvou i tvarem jiné, než Valar zprvu zamýšleli, země byla přece pomalu stvárněna a upevněna. A tak bylo nakonec v hlubinách času a mezi nespočetnými hvězdami zbudováno sídlo Ilúvatarových dětí. 4. Valakventa. Valakventa, zpráva o Valar a Maiar podle eldarského mudrosloví. Na počátku učinil Eru, jediný, který se v elfském jazyce jmenoval Ilúvatar, ze své myšlenky Ainur a ti před ním provozovali velkou hudbu. V této hudbě započal svět, protože Ilúvatar zviditelnil píseň Ainur a oni ji spatřili jako světlo ve tmě. A mnozí z nich se zamilovali do krásy světa a do jeho historie, kterou viděli začínat a rozvíjet se jako ve vidění. Proto dal Ilúvatar jejich vidění bytí, umístil je do prázdna a vyslal tajný oheň, aby hořel v srdci světa, a ten byl nazván Ea. Pak ti Ainur, kteří potom toužili, vstali a na počátku času vešli do světa a jejich úkolem bylo jej uskutečnit, svou prací naplnit vidění, které spatřili. Dlouho se lopotili v končinách Ea, jež svou obrovitostí přesahují mysl elfů i lidí, až byla v ustanovený čas vytvořena Arda, království země. Pak na sebe vzali odění země, sestoupili na ni a bydleli tam. O Valar. Velkým mezi těmito bohy říkají elfové Valar, mocnosti Ardy, a lidé je často nazývali bohy. Pánů Valar je 7 a Valier
Valarských královen je také 7. Takto se jmenovali v elfském jazyce, jímž se mluvilo ve Valinoru, přestože v jazyce elfů ve Středozemi se jmenují jinak a mezi lidmi mají mnoho jmen. Jména pánů v náležitém pořádku jsou Manwë, Ulmo, Aule, Oromö, Mandos, Lórien a Tulkas. A jména královen jsou Varda, Javanna, Nienna, Estö, Vairö, Vána a Nessa. Melkor se již mezi Valar nepočítá a jeho jméno se na zemi nevyslovuje. Manwë a Melkor byli v Ilúvatarově mysli bratři. Nejmocnější z Ainur, kteří přišli do světa, byl na počátku Melkor, ale Manwë je Ilúvatarovi nejdražší a nejjasněji chápe jeho záměry. Byl určen, aby se v plnosti času stal prvním ze všech králů, pánem říše Ardy a vládcem všech, kdo na ní bydlí. Na Ardě jsou jeho potěšením vítr a oblaka a všechny vzdušné kraje od výšin do hlubin, od lemu závoje Ardy povánek v trávě. Má přízvisko Súlimo, pán dechu Ardy. Miluje všechny rychlé ptáky se silnými křídly a oni přilétají a odlétají na jeho rozkaz. S Manwëm bydlí Varda, paní hvězd, jež zná všechny končiny Ea. Její krása je příliš veliká na to, aby byla sdělena slovy lidí nebo elfů. V její tváři totiž stále žije Ilúvatarovo světlo. Světlo je její moc a její radost. Přišla z hlubin Ea na pomoc Manwëmu, znala totiž Melkora ještě před provozováním hudby. Odmítla ho a on ji nenáviděl a bál se jí víc než všech ostatních, které učinil Ilúvatar. Manwë a Varda se málo kdy rozcházejí a zůstávají ve Valinoru. Jejich síně jsou nad věčným sněhem na Ojolosö, nejvyšší věži Taniquetilu, nejvyšší ze všech hor na zemi. Když tam Manwë vystoupí na svůj trůn a rozhlédne se, máli po boku Vardu, vidí dál než všechny jiné oči, mlhou a tmou a přes nekonečné míle moří. A když je s ní Manwë, slyší Varda jasněji než všechny jiné uši zvuk hlasů, jež volají od západu na východ, z kopců a z údolí a z temných míst, jež Melkor udělal na zemi. Ze všech velkých, kteří bydlí v tomto světě, chovají elfové v největší úctě a lásce Vardu. Říkají jí Elbereth, vzývají její jméno ve stínech Středozemě a vyvyšují je v písni, když vycházejí hvězdy. Ulmo je pánem vod, je sám. Nikde nebydlí dlouho, ale pohybuje se po libosti všemi hlubokými vodami okolo země a podzemí. Mocí je druhým po Manwëm, a než byl postaven Valinor, žil s ním v nejužším přátelství, ale od té doby zřídka přicházel do rady Valar, ledaže se probíraly velké věci. Choval totiž v mysli celou Ardu a není mu třeba místa odpočinku. Nerad také chodí po zemi a málo kdy se obléká tělem po způsobu svých druhů. Kdykoliv ho Eruovi děti viděli, naplnilo je to velkým děsem. Příchod krále moří byl totiž strašný jako přílivová vlna, jež rázuje k souši v tmavé přilbě s pěnovým chocholem a v brnění z mihotavého stříbra, mizícího v zelených stínech. Manwëho trubky jsou hlasité, ale Ulmův hlas je hluboký jako hlubiny oceánů, jež viděl jen on. Přesto miluje Ulmo elfy i lidi a nikdy je neopustil, ani když na nich spočíval hněv Valar. Časem přichází neviděn k pobřežím Středozemě nebo proniká hluboko do nitra souše mořskými zálivy a tam hraje na své veliké rohy ulumúry, jež jsou vyrobeny z bílých lastur, a ti, k nimž ta hudba dolehne, ji v srdci slyší už navždy a nikdy již je neopustí touha po moři. Ale Ulmo s obyvateli Středozemě ponejvíce mluví hlasy, které jsou slyšet jen jako hudba vody. Vždyť pod jeho vládou jsou všechna moře, jezera, řeky, prameny a studánky, takže elfové říkají, že Ulmův duch koluje ve všech žilách světa.
Tak docházejí Ulmovi i do hlubin zprávy o všech potřebách a strastech Ardy, které by jinak byly Manvému utajeny. Aule má o trochu menší moc než Ulmo. Panuje nade všemi látkami, z nich se skládá Arda. Na počátku hodně spolupracoval s Manvém a Ulmem a jeho dílem je utváření všech zemí. Je kovář a mistr všech řemesel a těší ho zručná práce, i kdyby to byla maličkost, stejně jako někdejší mohutné budování. Jeho jsou drahokamy, které leží hluboko v zemi, a zlato, které je líbezné v ruce, stejně jako hradby hor a nádrže moří. Noldor se naučili nejvíce od něho a on byl vždy jejich přítelem. Melkor na něho žárlil, protože Aule mu byl nejpodobnější myšlením i schopnostmi a dlouho byl mezi nimi boj, v němž Melkor stále kazil nebo ničil Aulého díla a Aule se unavoval opravami Melkorových rozvratů a nepořádků. Oba také toužili vyrábět své vlastní věci, na něž nikdo jiný nepřipadl, a těšila je chvála jejich dovednosti. Aule však zůstal Eruovi věrný a vše, co udělal, podřizoval jeho vůli. Nezáviděl jiným jejich díla, ale hledal a dával rady, kdežto Melkor utrácel svého ducha v závisti a nenávisti, až nakonec nedovedl dělat nic než pokřivené obrazy myšlenek jiných a ničil všechna jejich díla, jak jen mohl. Auleho manželkou je Javanna, dárkyně plodů. Miluje všechno, co roste na zemi a pamatuje si všechny ty nespočetné podoby, od stromů podobných věžím v dávných lesích, pomech na kamenech nebo skryté tvorečky v humusu. Těší se největší úctě mezi královnami Valar hned po Vardě. V ženské podobě je urostlá a chodí v zeleném, někdy však na sebe bere jinou podobu. Někteří ji viděli stát jako strom pod nebesy, korunovaný sluncem, ze všech jeho větví se lila na holou zem zlatá rosa a země se zelenala obilím, ale kořeny stromu byly v Ulmových vodách a v jeho listí mluvil Manvého vítr. V eldarském jazyce má přízvisko Kementáry, královna země. Feantury, páni duchů, jsou bratři a nejčastěji se jim říká Mandos a Lórien. Správně jsou to však jména jejich sídel a doopravdy se jmenují Námo a Irmo. Starší z nich, Námo, bydlí v Mandosu, který je západně od Valinoru. Je strážcem domů mrtvých a povolává duchy zabitých. Nic nezapomíná a ví všechno, co bude, kromě toho, co ještě patří do Ilúvaterovy svobody. Je hlasatelem soudu Valar, ale své soudní výroky pronáší jen na Manvého pokyn. Jeho manželkou je tkadlena Vairö, která ze všeho, co bylo v čase, tká příběhové sítě a obléká jimi síně Mandosu, jež se stále rozšiřují, jak plynou věky. Mladší Irmo je pánem snů a vidění. Jeho zahrady v zemi Valar jsou v Lórienu a je to nejkrásnější ze všech míst na světě, osídlené mnoha duchy. Jeho chotí je mírná Estö, léčitelka ran a únavy. Roucho má šedé a jejím darem je odpočinek. Ve dne nevychází, ale spí na ostrově v jezeře Lórelin, stíněném stromy. Z Irmových a Estéjiných fontán čerpají osvěžení všichni, kdo bydlí ve Valinoru. Do Lórienu často přicházejí sami Valar a hledají tam odpočinek a úlevu od břemene Ardy. Mocnější než Esté je Nienna, sestra Feantury. Bydlí sama. Zná zármutek a truchlí pro každou ránu, kterou utrpěla Arda Melkorovým kazisvětstvím. Tak velký byl její žal, zatímco se hudba rozvíjela, že se její píseň dávno před koncem změnila v žalospěv a naříkání bylo vetkáno do nápěvů světa dříve, než začal. Nepláče však nad sebou a ti, kdo jí naslouchají, se učí soucitu a vytrvalosti v naději. Její síně jsou západně od západu, na hranicích světa, a ona málo kdy přichází do města Valimaru, kde vládne radost.
Raději chodí do síní Mandosu, které jsou blízko jejich, a všichni, kteří v Mandosu čekají, k ní volají, protože přináší duchu sílu a obrací zármutek v moudrost. Okna jejího domu hledí ven z hradeb světa. Největší v síle a činech mužné zdatnosti je Tulkas, který má přízvisko Astaldo, udatný. Přišel na Ardu poslední, aby pomohl Valar v prvních bitvách s Melkorem. Libuje si v zápase a v měření sil. Nejezdí na koni, protože je schopen předběhnout všechno, co má nohy, a je neúnavný. Vlasy a vousy má zlaté a tělo zardělé. Jeho zbraní jsou ruce. Příliš nedbá o minulost ani o budoucnost a jako rádce není k ničemu, ale je vytrvalým přítelem. Jeho ženou je Oromého sestra Nessa a také je ohebná a lehkonohá. Miluje jeleny a ti za ní chodí, kdykoliv se prochází divočinou, ale ona je dokáže předběhnout, rychlá jako šíp s větrem ve vlasech. Libuje si v tanci a tančí ve Valimaru na paloucích nevadnoucí zeleně. Oromé je mocný pán. Má-li méně síly než Tulkas, je v hněvu strašnější, kdežto Tulkas se stále směje, při hře i ve válce a v bitvách před zrodem elfů se smál i Melkorovi do obličeje. Oromé miloval širé kraje středozemě, opouštěl je nerad a přišel do Valinoru poslední. Kdysi často přejížděl přes hory zpátky na východ a vracel se svým průvodem do kopců a plání. Je lovcem netvorů a šelem, libuje si v koních a psech a miluje všechny stromy. Proto mu říkají Aldaron a Sindar zase Tauron, pán lesů. Jeho kůň se jmenuje Nahar, na slunci je bílý a v noci stříbřitě září. Valaróma je jméno jeho velikého rohu, jehož zvuk je jako východ slunce v šarlatu nebo šíp blesku roztínající oblaka. Zvučel nade všemi rohy jeho průvodu v lesích, jež Javanna vypěstovala ve Valinoru. Tam totiž Oromé cvičil svůj lid a svá zvířata k pronásledování Melkorových zlých stvůr. Oromého manželkou je Vána, věčně mladá, je mladší sestrou Javanny. Všechny květiny pučí, když jde kolem, rozkvétají, když na ně pohlédne a když přichází, zpívají všichni ptáci. To jsou jména Valar a Valier a v krátkosti jsou tu vylíčeny jejich podoby tak, jak je viděli Eldar v Amanu. Ale třeba, že byly podoby, v nich se zjevovaly Ilúvatarovým dětem krásné a vznešené, byly jen závojem jejich krásy a moci. A jestliže je tu řečeno jen málo ze všeho, co kdysi věděli Eldar, je to jako nic ve srovnání s jejich skutečným bytím, jež se táhne zpět do končin a věků, daleko přesahujících naše myšlení. Hlavní moc a vážnost mělo mezi nimi 9, ale jeden je odstraněn z jejich počtu a zůstává 8. Aratar, vznešení Ardy, Manwë a Varda, Ulmo, Javanna a Aulé, Mandos, Nienna a Oromé. Přestože Manwë je jejich král a je pro ně zástupcem Eruovým, v majestátu jsou si rovni a nesrovnatelně předčí všechny jiné, ať z Valar, nebo z Maiar, nebo z jakéhokoliv jiného řádu, který Ilúvatar poslal do Ea. O Maiar. Z Valar přišli jiní duchové, jejichž bytí také začalo dříve než svět, téhož řádu jako Valar, ale nižšího stupně. To jsou Maiar, lid Valar, jejich služebníci a pomocníci. Elfové neznají jejich počet a málo jich má jména v kterémkoliv jazyce Ilúvatarových dětí. V Amanu je to sice jinak, ale ve Středozemi se Maiar zřídka objevovali v podobě viditelné elfům a lidem. Hlavní z valinorských Maiar, jejichž jména se připomínají v historii starých časů, jsou Ilmarö, služebnice Vardy, a Eönwë, Manwëho praporečník a hlasatel, jehož sílu ve zbrani nikdo v Ardě nepřekoná. Ale ze všech Maiar jsou Ilúvatarovým dětem nejlépe známy Ossë a Uinen.
Osse je Ulmův vazal a je pánem moří, která omývají břehy Středozemě. Nechodí do hlubin, ale miluje pobřeží a ostrovy a raduje se z Manvého větrů. Libuje si totiž v bouřích a směje se uprostřed burácení vln. Jeho manželkou je Uinen, paní moří. Jejíž vlasy se rozprostírají ve všech vodách pod oblohou. Miluje všechny tvory, kteří žijí ve slaných vodách a všechno bílý, které tam roste. K ní volají námořníci, protože umí uklidnit vlny, zkrotit Ossého divokost. Númenorejci dlouho žili pod její ochranou a ctili ji stejně jako Valar. Melkor moře nenáviděl, protože si je nemohl podmanit. Říká se, že se při budování Ardy pokusil zlákat Ossého na svou stranu a slíbil mu celou Ulmovu říši a moc, bude-li mu sloužit. Proto kdysi nastalo v moři veliké vření, jež ničilo země. Ale Uinen na Aulého prosbu Ossého zkrotila a přivedla ho k Ulmovi. Bylo mu odpuštěno a vrátil se ke své službě, již zůstává věrný. Většinou záliba v násilí ho totiž nikdy zcela neopustila a někdy svévolně zuří bez příkazu svého pána Ulma. Proto ho ti, kdo bydlí u moře nebo se po něm plaví, sice milují, ale nedůvěřují mu. Melian se jmenovala Maia, která sloužila jak Váně, tak Esté. Předtím, než přišla do Středozemě, bydlela dlouho v Lórienu a pečovala o stromy, jež kvetou v Irmových zahradách. Kudy šla, zpívali kolem ní slavíci. Nejmoudřejší z Maiar byl Olorin. I on bydlel v Lórienu, ale cesta ho často vedla do domu Niennina a od ní se naučil soucitu a trpělivosti. O Melian se mnoho vypráví v Quentě Silmarillion. O Olorinovi však ten příběh nemluví. Třeba, že miloval elfy, chodil mezi nimi neviděn nebo v podobě jednoho z nich a oni nevěděli, odkud pocházejí krásná vidění nebo moudré popudy, které jim vkládal do srdce. V pozdějších dnech byl přítelem všech Ilúvatarových dětí a soucítil s jejich žaly, a ti, kteří mu naslouchali, procitali ze zoufalství a odkládali temné představy. O nepřátelích. Poslední ze všech stojí jméno Melkora, toho, který povstává v moci. Ale to jméno pozbyl a Noldor, kteří nejvíc z elfů trpěli jeho záští, je nevyslovují a nazývají ho Morgoth, temný nepřítel světa. Dostal od Ilúvatara velkou moc a byl Manvého sourozencem. Měl podíl na darech a poznání všech ostatních Valar, ale používal je ke zlým záměrům a vyplýtval svou sílu v násilí a tyranii. Prahl totiž po Ardě a po všem, co je na ní, toužil po Manvého králování a po nadvládě nad říšemi sobě rovných. Z nádhery klesl přes opovážlivost k pohrdání vším kromě sebe sama. Stal se duchem zmarňujícím a nelítostným. Pochopení proměnil v lstivost tím, že vše, co chtěl použít, převracel podle své vůle, až se stal nestoudným lhářem. Začal touhou po světle, ale když je nemohl vlastnit jen on sám, sestoupil ohněm a zlobou do velikého požáru, dolů do tmy. A tmu také nejvíce používal ve svých zlých dílech na Ardě a pro všechno živé z ní učinil postrach. Přesto byla síla jeho povstání tak veliká, že v zapomenutých věcích zápasil s Manvém a se všemi Valar a dlouhé roky panoval na Ardě nad většinou pevnin. Nebyl však sám. Mnozí z Maiar byli totiž ve dnech jeho velikosti přilákáni jeho nádherou a zůstali mu věrní i v zatmění. Jiné pak strhl do svých služeb lhaním a zrádnými dary. Strašliví mezi těmito duchy byli Valaraukar, ohnivé metly, kteří se ve Středozemi nazývali Balrogové, démoni děsu. Mezi jeho služebníky, kteří mají jména, byl největším duch, jehož Eldar nazývali Sauron nebo Gordhaur Krutý. Na počátku patřil k Aulého Maiar a zůstal mocný v poznání onoho lidu. Ve všech činech Melkora, Morgotha na Ardě, v jeho obrovských dílech i v jeho vychytralých klamech
měl Sauron díl a byl jen o to méně zlý než jeho pán, že dlouho sloužil jinému a ne sobě. Ale v pozdějších letech povstal jako Morgotův stín a přízrak jeho zášti a ubíral se za ním touž zhoubnou stezkou do prázdna. Zde končí Valaquenta. 5. Quenta Silmarillion. Historie Silmarilů. Kapitola 1. O počátku dnů. Mezi moudrými se vypráví, že první válka začala dřív, než byla Arda plně dotvořena, a ještě než cokoliv na zemi rostlo nebo po ní chodilo, a Melkor měl dlouho navrch. Uprostřed války však přišel Valar na pomoc duch velmi silný a odolný, protože v dalekém nebi zaslechl, že se v malém království vede bitva a Arda se naplnila zvukem jeho smíchu. Tak přišel Tulkas silný, jehož hněv se žene jako vichr a rozhání před sebou mraky a tmu. A Melkor prchl před jeho hněvem a smíchem, opustil Ardu a dlouho byl mír. Tulkas zůstal a stal se jedním z Valar království Ardy. Ale Melkor dumal ve vnější temnotě a od té doby Tulkase nenáviděl. V tom čase vnesli Valar pořádek do moří, zemí a hor a Javanna konečně zasela semena, jež dávno připravila. A protože ohně byly podmaněny nebo pohřbeny pod prahorami, bylo třeba světla. Proto Aulé na Javaninu snažnou prosbu vyrobil 2 veliké lampy k osvětlení Středozemě, kterou vybudoval uprostřed obkružujících moří. Varda pak lampy naplnila, Manwë je posvětil a Valar je zavěsili na vysoké sloupy, daleko vyšší než všechny hory pozdějších dnů. Jednu lampu vyzvedli poblíž severu Středozemě a dostala jméno Illuin. Druhá byla vyzdvižena na jihu a jmenovala se Ormal. A světlo valarských lamp se rozlévalo po zemi, takže vše bylo osvětleno jako v neměnném dnu. Tu začala semena, která Javanna zasela, rychle rašit a pučet. A vzniklo množství velkých i malých rostoucích věcí, mechů, trav, velkých kapradin a stromů, jejichž vrcholky byly korunovány oblaky jako živé hory, ale jejichž nohy byly zahaleny v zeleném soumraku. A objevila se zvířata a usídlila se na travnatých pláních, v řekách a jezerech nebo chodila lesním stínem. Nerozkvetl ještě žádný květ a žádný pták nezaspíval, protože tyto věci ještě čekaly na svůj čas v Javanniných prsou, ale bylo tu bohatství jejich představ a nikde hojněji než ve středu země, kde se stýkalo a mísilo světlo obou lamp. A tam, na ostrově Almarenu ve Velkém jezeře, bylo první sídlo Valar, když bylo všechno mladé a novorozená tráva byla ještě divem v očích tvůrců. A dlouho byli spokojeni. Stalo se, že zatímco Valar odpočívali od svého díla a pozorovali růst a rozvoj toho, co vymysleli a započali, uspořádal Manwë velkou hostinu a Valar a všechen jejich zástup přišli na jeho pozvání. Aulé a Tulkas však byli unavení. Aulého zručnost a Tulkasova síla totiž bez ustání sloužili všem za dnů jejich prací. A Melkor věděl o všem, co se vykonalo, protože již tehdy měl mezi Majar tajné přátele a zvědy, které obrátil na svou stranu, a daleko ve tmě byl naplněn nenávistí a žárlil na díla sobě rovných, které si chtěl podmanit. Proto k sobě shromáždil duchy ze všech síní Ea, které zkazil, aby mu sloužili a cítil se silný. Viděl svůj čas, přiblížil se opět k Ardě, shlédl na ni a krása země a jejího jara ho tím více naplnila nenávistí. Nyní byli Valar shromážděni na Almarenu, nebáli se ničeho zlého a pro světlo Illuinu nepostřehli stín na severu, který zdaleka vrhal Melkor, stal se totiž temným jako noc prázdna. A zpívá se, že na hostině jara Ardy se Tulkas oženil s Oromého sestrou Nessou a ona tančila před Valar na zelené trávě Almarenu.
Pak Tulkas usnul, unavený a spokojený, a Melkor usoudil, že přišla jeho hodina. Překročil tedy se svým zástupem hradby noci, přišel na daleký sever Středozemě a Valar o něm nevěděli. Tu začal Melkor hloubit a stavět obrovskou pevnost hluboko pod zemí, pod temnými horami, kde byly paprsky Iluinu studené a mdlé. Ta tvrz se jmenovala Utumno. A třeba, že o ní Valar ještě nevěděli, rozlévalo se odtamtud Melkorovo zlo a jeho spalující nenávist. A jaro Ardy bylo pokaženo. Zeleň chřadla a hnila, řeky se dusily bílým a slizem, vznikaly bažiny, kyselé a jedovaté, semeniště much, lesy temněly, stávaly se nebezpečnými a budili strach. Ze zvířat se stali netvoři z rohoviny a slonoviny a barvili zem krví. To již Valar věděli, že Melkor opět pracuje a hledali jeho skrýš. Ale Melkor důvěřoval v sílu Utumna a udatnost svých sluhů a tak náhle vyšel do boje a zasadil první ránu, než byli Valar připraveni. Napadl světla Iluin a Ormal, zbořil jejich sloupy a rozbil lampy. Při pádu mohutných sloupů se hroutily země a moře se vzdouvala, a když se vysypaly lampy, po zemi se rozlil ničivý plamen. Tehdy byl pokažen tvar Ardy i souměrnost jejich vod a zemí, takže prvotní plány Valar nebyly už nikdy obnoveny. Ve zmatku a ve tmě Melkor unikl, třeba že na něho padl strach. Na dřevem moří totiž slyšel Manwëho hlas jako silný vítr a země se třásla pod Tulkasovýma nohama. Dostal se však do Utumna dřív, než ho Tulkas dostihl, a ukryl se tam. A Valar ho v tom čase nemohli přemoci, protože větší část síly potřebovali na to, aby uklidnili bouře na zemi, aby zachránili před zkázou, co se dá. A potom se báli zemi znovu rozervat, dokud nebudou vědět, kde sídlí Ilúvatarovi děti, které měly teprve přijít v čase, jenž byl před Valar skryt. Tak skončilo jaro Ardy. Sídlo Valar na Almarenu bylo zcela zničeno a oni neměli kde bydlet na tváři země. Proto ze Středozemě odešli a vydali se do země Amanu, nejzápadnější ze všech zemí na hranicích světa. Její západní břehy totiž hleděly do vnějšího moře, kterému elfové říkají Ekaia, a jež obkružuje království Ardy. Jak široké je to moře, neví nikdo kromě Valar, a za ním jsou hradby noci. Ale východní břehy Amanu byly nejzazším koncem Belegaeru, velkého západního moře. A protože se Melkor vrátil do Středozemě